Terapie pro sexuálně závislé, kde má každý člen skupiny odlišný problém, ale vzájemně si snaží poradit a své problémy vyřešit. Já si ji představuju hned nahou. To je snad normálka, ne? Každý z účastníků terapie má větší nebo menší tajemství, které postupně vyplývá na povrch a tak dokresluje děvou zápletku. Co třeba Cyril? Mám pocit, že po těch dívkách začínám fyzicky toužit. Celé video již nyní na kanále